No jasně. Jo. Ať to má grády, že jo? Pěkně na 7. A kolik stáváš? Ano, 6? Jo. Ty piče, já stávat 6, tak spolchám sebe vraždu. Ještě zítra jdu ještě k doktorovi. No to je normálně píchy na... prostě. Co jdeš na takovou tu první dorosteneckou prohlídku, kde ti přetahujou šourek, jestli ti jde přetáhnout? To funguje, to se nebojí. No nic.